Jak dlouho to vydrží natáčet? No to si to mě říká, že starý. Tam musí protože nejsou jištěny. Ale jsou. Nejsou. Tamhle ten je. Jo, to jsem jí. Je to úplně mokrý. Dovo, volí cestu. Stoj. Ono patří. Česko. Tam pojď. Oni nejsou jištěny. Jo, nejsou. Ne, není jištěný. Až teď bude jištěný. Asi. Teď až je jištěný. Jo, mám. Ulana, jo. Teď už je jištěný. Na to pomáhá ten práv. Je černý. Je, šakal přišel. Tam chci kurze, aby se to dalo. A ne. Sakra, už mě bolí ruka. Jsem si říkala, Tady to má těž. No, takhle moc dál. vy to říkám, neházej to po mně, viď? Tam. A nepokradeš. Usměv. Oni to ukradli komek, víc? My jsme furt v přípravě. Amy. Dobrý Honzíku. Vidíš, jak tam leze nahoru? To vidím. Budeš taky takhle? Kutíš, ale ty to musíš zkusit, ne? Co? Je to vodotěsný? To je jasně. No. Amy. Tak to za chvilku zaklapnu. Já třeba to vím úplně přesně. Já bych to neuměl. Amy, sem pojď. To je pro mě jinak. Amy. Na začátku musí být nejvíc opatrný. Že jo? Jenom přes to břicho se ty to musí jít. Miloši, pozor! Ať se neotřeš. No, když jsi měl chápavý břicho. Že jsi skytal tím břichem. Tady furt na mě něco kape, čojče. To kape z těch stromů nebo šel pršet. Ptáci tam sedějí a musí se jim nazad. Aha, tam udělal velmi výrazný k tomu a jenom. Tam vyfakala, že? Jo, to chytne nějaká spadne na kousek. Co? Jo, to je jako nás. Díky. Ne, zítra. Podle tačky. Karolíno, ty nebudeš sedět na zemi. Tak. A pojde to podle tačky, jo? A praza. Jo, jde. Ano, kde jdu?
Ne, podívejte, to je... Co viděl? Tam si už konečně. Jo? Je to na to, ne?